Začátek adventního kalendáře se nezadržitelně blíží a proto je tady ještě jedno video s detaily, jak se zapojit a jak si zajistit, aby vám dárek přišel co nejdřív. Ve vybraných videích vám řeknu slovo, díky kterému se budete moct zapojit do giveaway. Dané slovo pak stačí napsat do komentáře pod video a čekat, jestli se na vás usměje štěstí. Předem ale už budete moct vyplnit formuláře, kde se vás zeptáme na potřebné údaje k doručení výhry a pokud pak vyhrajete, tak výhru odešleme hned po skončení giveaway. Výhry totiž budeme losovat přibližně 26. prosince a pokud vyhrajete a najdeme vaši odpověď ve formuláři, tak vám výhru rovnou odešleme a pravděpodobně se k vám dostane ještě před začátkem roku 2022. Asi se ale ptáte, kde najdete formulář. Když půjdete na kalendář 2021.perlavlahvi.cz nebo se prokliknete přes odkaz v popisku videa, tak se dostanete na stránku, kde zadáte heslo z videa. Protože ještě žádné video nevyšlo, tak můžete zkusit zadat slovo Perla. Pokud ale během kalendáře zadáte slovo, které jsem řekl, tak se dostanete k formuláři, kam budete moct zadat svoje údaje. Pokud se vám nepodaří vyhrát, tak vaše údaje po skončení giveaway smažeme. Vypera Ivaneska. Na závěr ještě zdůrazním, že výherce bude vylosován z komentářů pod videem, takže formulář pro výhru vyplňovat nemusíte. Díky vyplnění k vám ale bude moct vyrazit Sova s vaší výhrou co nejdřív. Pokud vás zajímají pravidla, mrkněte se dolů do popisku. Díky, že jste se na tohle nudnější video koukli a uslyšíme se 1. prosince.